Tak a nacházíme se na novém ročníku rally zimní Dakar, vole. Zbytovní zdi, toto je Čavo, Hučko. Přijel na startovní cíl a teď nám řekne něco o sobě. Nahraj si s těmi tady televizami a pohodě, vypadl nový album. Ludě nás potřebuju. Okej, okej, okej. Počuješ ty koně, počuješ to? Je to tam, bro.